Lidé ke mně přicházejí, protože mé tetování je dokonalé. Jehly zvolna pronikají kůží a barva se jako vetřelec nesoucí nálož bolesti vsakuje do pletiva tkáně. A já vyprávím, aby lidé zapomněli. Nemůžu si dovolit své zákazníky nudit. Jsem tedy nejlepší vypravěč. Je to otázka života a smrti. Bydlím ve velkém městě. Někde daleko na obzoru se lesknou skla mrakodrapů, o nichž někteří říkají, že jsou hladká jako pleť novorozence. A také tvrdí, že na jejich střechách celé noci pulzují neonová srdce velkého města. Den za dnem si umiňuji, že se k ním jednou vypravím. Tady u nás, na velkém okraji, plameny ohňu každý večer olizují hliněné zdi chatrčí. Lidé tančí v jejich světle a prohnuté nohy se sunou pomalu v tangovém rytmu do propasti melancholie, odkud je znova táhne na světlo ryksamby a štěkot kulek, jejichž déšť se zavrtává do kůže mnohem mladšněji než mé jehly. V pachu výfuků se udí psí maso. Kolem oken se rozvážně kolébají procesí kajícníků, na ramenou nesou velké černé magnetofony a v natažených rukou drží balíky bílého prášku, aby je položili na oltář svaté matky smrti. Nejčastěji na mé plechové dveře klepou prodavači drog, kterým říkáme narkos. Znáte je? Určitě ano. Jsou přeci všude, tak jako je všude neposkvrněný bílý prach. Raději si příliš neprohlížím jejich netečné tváře, připomínající vodní hady ze dna hlubokých jezer jeskyní. Mají chapadla spletená z kabelů internetového připojení a už sice nenosí ty směšné knírky pod nosem a ulízané kudrnaté patky jako jejich otcové a dědové, ale pistoly mají vždycky při ruce. Stačí jeden nudný příběh a změním se na toho, kdo umírá. Takže si dávám pozor. Za svou práci nikdy neberu peníze. Tetuju a vyprávím za jídlo a oblečení. Peníze plodí závist a závist tady u nás znamená pach zasklé krve na zdi. A čím lépe vyprávím, tím více zákazníků ke mně přichází. Přejí si, abych jim obrazy ze svých příběhů vytetoval na těle. Co víc si může vypravěč přát? Každý den děkuji u sochy svaté matky za tento dar. Dotýkám se skleněného pláště a zamyšleně hledím do očních důlků její kostěné lebky. Já mám místo pistole vždycky po ruce svou nejmilejší knihu. Je ohmataná, stránky křehké jako kosti starých žen. Jsou v ní příběhy, které prošly časem a unikly svaté matce, prosmekly se kolem ní. Jsou mou zárukou, že ještě chvíli budu žít, ještě chvíli budu překvapovat, protože taková vyprávění tady ještě neslyšeli. Živá a mrtvá voda. Od té doby, co jim ten příběh z mé nejmilejší knihy vyprávím, je narkos hledají. A co teprve ten o bílém hadovi? I já bych chtěl tolik ochutnat. Jednou jedinkrát vědět, co se vyprávějí krysy před mou boudou, uslyšet, co křičí supy na mé plechové střeše. Ale příběh, který vám teď budu vyprávět, jsem slyšel po kouskách od různých lidí a některé části ještě teprve možná uslyším. Myslím však už teď, že je v něm možné spatřit poučení. I vy, až si ho poslechnete, přijdete ke mně a řeknete: ty, který tetuješ, vytetuj mi na břicho hada harého. A já to udělám. Když pták vyhazoval míčky do vzduchu, vždycky si představoval svou matku, starou tlustou babalu Denieves, která učila kluky ze slamu hrát fotbal a denně obsloužila až 5 klientů na široké, blankitné posteli vzadu v pokoji. V kuchyni druhé obytné místnosti jejich neomítnuté krabice z cihel si během babaliny odpolední a noční šichty její syn pták na stole nacvičoval své představení nebo si četl nebo hrál na levné konzole hry. Myslel na babalu vždycky, když potřeboval sílu, když potřeboval uslyšet ve vzduchu vibrování něhy, když potřeboval, aby míček malinko zpomalil a nespadl o vteřinu dřív než měl. Pták babalu miloval. Za to, že mu nikdy nelhala a nikdy mu neříkala, že její chudoba je přechodná, nebo že až bude velký, tak mu koupí kolo. O jeho otci mu babalu také určitě řekla pravdu. Babalu mu tehdy řekla tohle: miláčku drahej, tvůj táta a já, to byl normální kšeft, který se prostě nepoved. Promiň, drahoušku, vlastně poved, ty jsi zlatý. No jednou nevím už proč, ale asi, že jsem byla ve městě teprve chvilku a nic jsem tady neměla prolezlýho, tak jsem já kráva pitová místo v nějakým spolehlivém rajonu vysedávala v umělecký putice v centru. Jo, už vím proč. Měli tam na skle namalovanou nějakou nabídku, něco jako: jedna porce smažených vajec, grok k tomu.
No prostě něco, na co jsem skočila. Vlezu tam, drahoušku, no a hned mi bylo jasný, že tam nepatřím ani náhodou, že tam nevydělám ani cent. Všechno bylo zašlý, takový jako pomalovaný nějakýma revolučníma nápisama, rudý hvězdy přelepený novinama a kolem stolku takový ty barbíny s nosem nahoru v batikovaných hadrech. Snad i spodňáry měly ověšený korálkama a batikovaný. Řekla jsem si, že teda jako sním ty vajíčka, vypiju grog a jdu. No, ale přisedl si ke mně nějaký takový chlápek s bratkou. Všichni, co se motali kolem těch hadrových holek, měli bratky a džíny. A flekatý bavlněný trika. Tenhle ale ne, byl čistej, měl bílou vyžehlenou košili a modrý, to si fakt kluku dodnes pamatuju, že měl modrý mančestráky. No, a to byl tvůj tatík. Jméno po mně nechtěj. Optal se, jestli prej jsem kurva. No to se teda trefil, že jo. Tak jsme šli k němu, já ještě neměla vlastní bydlení. Přišla jsem ze severu úplně švorcovatá a bydlela jsem v pronajatý špelunce naproti veslamu na kopci, kterou mi za hubičku nechávala teta Vanda. No, kde jsem to přestala? Jo, tak tvůj táta neměl moc peněz, ale na mě to tenkrát stačilo. Pamatuju si, že se mi hrozně líbil. Hrozně moc kluku a ty seš po něm, seš mu děsně podobný. Někdy se na tebe podívám a málem se rozbrečím. No prostě, pak byla facha, zaplatil a šel. Jenže, co já vím, asi, že třeba něco prasklo, něco, co prasknout nemělo, nevím. Fakt, za boha si nemůžu vzpomenout, kde to nesedlo. No a pak ses mi narodil a bylo. No hrozný to teda bylo. To ti povím. Musela jsem makat jak šroub, uklízela jsem po bohatých, protože řemeslo jsem dělat nemohla. No ale Vanda mi tě pak hlídala a já jsem vlastně ráda, že tě nakonec mám, že jo. Vydělávat umíš a seš můj zlatý chlapeček, pojď sem. Když se pták zeptal, jestli po jeho tátovi něco nezbylo, jestli třeba nenechal něco na památku, pouzdro na cigarety nebo adresu, babalu zašátrala v nočním stolku a podala mu ohmataný kus papíru, na němž byla propiskou napsaná básnička, možná text písničky. Babalu ptákovi papír podala. Tohle, no, ale já nevím, co to má být. Nevím. Ale zvláštní je, že tomu rozumím, že vím, že je to o mně, že je to jako milostná básnička, takový to, co asi načmáral potom, když jsem usnula a dal mi to s penězma. Píše tam, že prej smrdí. Ha, no, to měl tenkrát pravdu, pravdoucí. Koupala jsem se v městský kašně. Tetka koupelnu neměla, to teda ne. Pták si pak papír přečetl několikrát. Slabikoval si text pomalu jako dyslektik, kterým nebyl. Ale jen tak si dokázal pomalu, pomalonku vytvořit v hlavě otcův obraz, jeho vzkaz matce, jeho výkřik přidaný k rozkoši z prodejné lásky, jeho tápání vesmírem studeným jako krev psa zabitého nad ránem. Otcova slova se mu sama od sebe skládala v přehledný obrazec a on věděl, že jeho otec byl určitě někdo, kdo život chápal v celé jeho nestoudnosti, kdo si na nic nehrál, ani na sebe moc nevsázal. Básničce o jeho matce, která by klidně někomu mohla připadat urážlivá, bylo taky všechno o jeho otci. A ptákovi to stačilo. Nemůžu spát a město protýká kolem mě prstama. Slepýma chodbama, cizíma očima, zmrzlýma ulicema. Zapni se ke krku, radí mi babalu. Pálivá babalu, co míchal na rohu omáčky postaru. Líná, smradlavá babalu, říká, zapni se ke krku, je tady zima. Zírám do smradu hemžení pitomý babalu, co radí postaru, zapínám ke krku všechno to nespaní, padám a usínám babalu v náručí. Smradlavá zástěra, široký volány. Hýbej se pomalu, zapni se ke krku. Líná, smradlavá babalu, rozumí omáčkám, chlapům a fotbalu. Zapínám ke krku macatou babalu, miluje postaru. Líně a poctivě zapíná ke krku město, co protýká holýma rukama, slepýma očima. Svý chudý posílá za starou babalu, co svoje maso má, kdo stání na trhu. Jakoby to neznámý otec věděl, dokázal odhadnout na roky dopředu, jak bude babalu vypadat. I to, že si ji dodnes všichni považují, včetně šéfa slamu Širokého Žoa, který ji toleruje, že v neděli dopoledne vede děti ke sportování na prašném hřišti za svou boudou. Babalu je totiž přesvědčená, že když je trochu zabaví, tak nebudou tak snadno podléhat Joaovým nadháněčům, kteří potřebují neustále nové poslíčky a roznašeče balíčků s kokovým práškem. Jo, Joao, já byla jeho první, takže je na mě do dneška hodnej. Dávám mu půlku všeho, co vydělám, ale zase mám svůj klid, no ne? Pták byl na svou matku hrdý.
Musela se ohánět přes den uklízet v bohaté čtvrti a v noci nastavovat klientům. Věděl, že všechno dělala pro něj, protože on dával jejímu životu smysl. Babalu na ptáka spoléhala. Od malička mu tvrdila, že ona to někam dotáhla. Z vyprahlého severu, kde nebylo co jíst, kde krávy cípaly jako mouchy při každé vlně vedra, kde se nemoci producírovaly zahalené do doušků vody z jediné tekoucí říčky, se dokázala na střeše otlučeného autobusu dokodrcat za tetou do velkého města a uchytit se ve slamu. Prostě se rozhodla přežít. Dnes se nají každý den. Vodu si může koupit v igelitové láhvi s obrázkem ledního medvěda a má syna, který to vezme za dobrý konec ještě mnohem líp než ona. Bylo to prostě tak. Ne, že tomu Babalu věřila. Babalu to věděla. Vůbec si nalámala hlavu s tím, jak to asi pták udělal. Ona to taky nějak udělala. Nebyla hloupá. Uměla číst, psát a počítat. Naučila se to od misionářů ještě na severu. Neházela po nich blátem jako jiné děti. Naopak poslušně chodila na jejich hodiny a snažila se pochopit všechno, co dokázala. Proto ji klienti nešidili a proto mohla číst noviny a povídat si o tom, co v nich psali. Byla příjemně tlustá a spolehlivá. Paničky v rozlehlých vilách o ní věděli, že nekrade a umí vycítit i tu nejzašlejší kachličku v koupelně. A když už měla nejlepší léta a výdělky za sebou, každý klient se v ní ztratil a spočinul na ní jako na pečlivě natřepaném lesklém polštáři. Pták taky uměl číst a psát. Babalu ho to naučila už v 5 letech, aby jí mohl přečítat romány, detektivky a komiksy, které si půjčovala v městské knihovně. Bylo to zadarmo. Nejraději měla detektivky Agáty Christie, dokonce si přečetla i její životopis, ale nechápala, proč to tak chytrá ženská pro boha uměla tak blbě s chlapama. Zbožňovala příběhy o upírech a celý den dobře začal, když jí její syn ráno u snídaně dětským hláskem přečítal. Babalu byla totiž přesvědčená, že když bude tak chytrý jako Agáta Christie a dobře vychovaný jako upíři, nehrozí mu v životě žádné nebezpečí. Jisté stopy to na ptákovi zanechalo. Snažil se upíry napodobovat. Své dlouhé černé vlasy nosil vzadu hladce zčesané a chodil neustále v černém oblečení. Jednou se své matky zeptal. Proč se mami jmenuju tak divně? Proč se prosím tě pro boha jmenuju pták? Babalu nezaváhla ani vteřinu. Nejdřív se na ní karavě podívala a pak pronesla. Tak hele, prvně, neber jméno boží nadarmo do huby a jmenuješ se pták, protože netopír by bylo ještě divnější. Cože? No, já mám ráda 2 druhy zvířat. Ptáky a netopíry, protože lítají. A anděle třeba taky lítají, vždyť jsou to ptáci. Babalu se zasněně podívala na malý mosasný obrázek s andělem strážným, na neomítnuté cihlové zdi. 3x se pokřižovala a pak pokračovala. Mně se děsně líbí lítání. A taky netopíři žerou hmyz, který nenávidím. A navíc jsou tajemní. Babalu přimhouřila šibalsky oči. Jsou to vlastně upíři, že jo? A ptáci jsou krásní, jako ty.